Hezký dobrý den, vážené posluchačky a vážení posluchači. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u Klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Našimi dnešními hosty, kteří přijali mé pozvání do studia, jsou doktorka Ivanka Kohoutová, ředitelka střední zdravotnické školy Ruska v Pražských Vršovicích. Dobrý den, paní Kohoutová. Dobrý den. A její právní zástupce, advokát magistr Radek Suchý. Pane Suchý, také vítejte u nás. Dobrý den. Jistě jsme všichni sledovali kauzu dvou muslimských dívek. Ayan Jamal Ahmed Moor ze Somálska a druhé dívky z Afghánistánu s doktorkou Ivankou Kohoutovou, ředitelkou zdravotnické školy v Ruské ulici 2200/91, abychom byli přesní, ve Vršovicích, Praze 10. Ovšem umělé vykonstruování celé této kauzy dokládá skutečnost, že Somálka Ayan Jamal Ahmed Moor nemohla navštěvovat střední zdravotnickou školu, neboť ve skutečnosti neměla k dispozici patřičné dokumenty. Ovšem tato somálská studentka, nestudentka, se to poté snažila svést na zákaz nošení hijábu, čímž tato kauza získala naprosto odlišný rozměr. Dnes uslyšíme exkluzivně doktorku Ivanku Kohoutovou, ředitelku zmíněné zdravotnické školy, která nám vyloží průběh celé této kauzy, která se vleče už od roku 2013 společně s jejím současným advokátem Radkem Suchým. Ovšem, my nesetrváme pouze u této kauzy, ale podíváme se přímo do zákulisí práce ředitelů škol, jakým způsobem je doslova bombardují různé neziskové organizace s takzvanými osvětovými programy, z nichž dobrých 80% tvoří multikulturní záležitosti. Tak zkusme si, paní ředitelko, povědět, jak se začalo splétat předivo událostí, protože ty začátky byly naprosto odlišné, než jak se kauza zmedializovala a spolitizovala poté. A když jsem si pročítal a zpracovával tu celou anabázi nebo genezi toho vašeho příběhu, přesné chronologické časové ose, tak by mě v tom červnu 2013 naprosto vůbec nenapadlo, a myslím, že i vás nenapadlo, jak se ty důvody naprosto promění. Jen připomeňme, jednalo se tedy o červen 2013, respektive 4. července 2013, kdy jste obdržela rozhodnutí o přijetí ke studiu, tedy ještě 2 roky před vypuknutím uprchlické krize, abychom si to vsadili do nějakého kontextu. Co se tehdy přihodilo v tom červenci? Jak to začalo, paní ředitelko? Jak to začalo? Bylo to celkem klasický rozhovor před přijetím uchazeče o studium. Zdůrazňuji, že se jedná o uchazečky. U toho jednání jsem byla vždycky s kolegyní, protože to tak dělám a nikdy nejsem sama v ředitelně. Uh-huh. A naopak ta jednání s těmi děvčaty probíhala v příjemné atmosféře a my jsme s kolegyní, s mojí statutární zástupkyní, měli snahu jim v podstatě pomoci a brali jsme to tak pozitivně, že děvčata jsou z jiného světa a mají snahu se integrovat a začali tady ještě pracovat ve zdravotnictví, co jsme teda jako pozitivně kvitovali. Vůbec jsme netušili, co se z toho vyvine, po jakém časovém horizontu. A domnívám se, určitě jsem postupovala v souladu s platnými právními předpisy, to je se školským zákonem, protože jedna uchazečka měla kompletní doklady, tak aby mohla být přijata, a druhá tedy mohla být přijata, čili dostala rozhodnutí, ale s tím, že doloží první den nástupu školy zbylé doklady. V případě, že ty doklady nedoloží, tak není žákyní školy, takže hovoříme o uchazečce, o studiu. Ano, ještě se ale, když dovolíte, ano, paní ředitelko, vrátíme k tomu začátku. Možná bychom si měli připomenout, že tyto dvě muslimky neuměly česky, ale nejen to, neuměly číst, psát a počítat. Přesto měly doklad o studiu základní školy v České republice. Nepřipadalo vám to už podezřelé? Neiniciovala jste nějaké krátké prošetření, kde ty dívky studovaly, jaké mají třeba reference dané základní školy? Já jsem samozřejmě tohle, protože nebylo klasické
klasické přijímací řízení a oni přinesli vyplněnou přihlášku ke studiu s podpisem, ale to tady nevyplňovali v podstatě, takže tohleto jsme si žádným způsobem nemohli ověřit, ale doložili právě jediný doklad u té druhé uchazečky a to je vysvědčení ze základní školy tady v Praze v Meteorologické ulici. Aha. Takže já jsem to brala tak, že když tedy má někdo vysvědčení ze základní školy a má tam klasifikaci z několika předmětů na známky 1, 2, 3 a vázne v komunikaci v češtině, takže to se jako dá doučit. Ale netušila jsem, že v podstatě ty vědomosti, jak se prokázalo u studia té druhé, už tedy studentky, která jsem chodila až do listopadu, pak se zjistilo, že v podstatě sice ovládají nějakým způsobem angličtinu a trochu špatně češtinu, ale že jsou v podstatě negramotné, protože ta druhá neuměla psát ani počítat a vždycky odevzdávala jenom prázdný papír. Tak samozřejmě to bylo divné, takže jsem učinila dotaz na tu základní školu meteorologickou i na ministerstvo školství. Tam napsali, že došlo k nějakému pochybení ve struktuře těch oborů, teda předmětů. Ale potom zase další sdělení bylo, že to povolila městská část pro Prahu, takže všechno je v pořádku. No tak všechno bylo v pořádku, ale nicméně mají zkoušky nebo mají vysvědčení obsahování základní školy, ale jsou v podstatě negramotné stejně. Takže ještě interpelovala paní poslankyně Černochová, paní ministryni Valachovou. No tam bylo sděleno, že jako to ohlídají, ale že je všechno taky v pořádku. Tak to ohlídali. Ale ještě se vrátíme k té vaší schůzce nebo setkání v tom červnu a lehce odskočíme. To překroucené obvinění vznesené vůči vám znělo, že jste jim nedovolila nosit hijab v tom červnu 2013. Přišli také v hijabu nebo nepřišli? Oni tady byli poprvé se zástupkyní organizace META, myslím, ano, META. A to byla schůzka informativní, kterou vedla moje statutární zástupkyně, protože já jsem tady měla jednání a bylo dohodnuto, že přijdou na schůzku nějaký další termín. A tam údajně padlo, co se týče pokrývky hlavy v souvislosti s možným studovaným oborem a praxí, jestli tam nebude problém. Ale pak tady byly ty schůzky a v podstatě oni hijab neměli. Oni měli, jedna byla prostovlasá a druhá měla jakousi takovou čelenku, ale protože nejsem religionista, tak jako jsem zrovna neodhadla, asi jestli je to náboženský symbol, ale z toho se to stejně vůbec neřešilo. Jasně. Protože tyhle ty záležitosti, co kdo smí a nesmí a jak se má omlouvat, tak ty jsou uvedeny ve školním řádě. My jsme ho tedy měli zveřejněný na webových stránkách a tam jedno ustanovení bylo, že všichni žáci se musí pohybovat ve škole bez pokrývek hlavy. A to jsme tam měli asi 3 roky nazpátek, protože se nám zde objevovalo to, že studenti chodili v různých baseballkách a do vyučování, takže jsme to chtěli jaksi omezit hlavně z bezpečnostních důvodů, ale jsme taky zdravotnická škola, tak máme určitá specifika samozřejmě a musíme teda nejenom vzdělávat, ale vychovávat pro to zdravotnictví, takže nás nejde házet do jednoho pytle s jinýma odbornýma školama nebo s gymnáziema. My jsme vždycky takovým lakmusovým papírkem ty zdravotnické školy. Ano. No a takže já, jako to se vůbec neřešilo, ale ten školní řád a dodržování se řeší až ten první den nástupu do školy, nebo druhý den, podle programu toho třídního učitele. A u nezletilých žáků to musí podepisovat rodiče, že byli seznámeni s obsahem toho školního řádu, protože vlastně to je oboustranná dohoda. Pokud je žák plnoletý, tak to podepisuje sám a třídní učitel o tom dělá i záznam do třídní knihy, takže já jsem vůbec nějaký školní řád a dodržování školního řádu s nimi neřešila. Tady se jednalo o obsah studia a tak dále. Že jo? Přesuňme se tedy do 2. září 2013. V první školní den přišli do školy po vyvolání školním rozhlasem se Somálka
Ayan Jamal Ahmed Mur dostavila do ředitelny, začala zde, a to jsem se dočetl, to mi prosím osvětlete, začala zde dupat, a to doslova, že prý patřičné dokumenty nemá. A jak to probíhalo? Skutečně ta mladá dáma začala dupat, to se mně zdá jako komická situace. To bylo tedy zajímavé, protože bylo, že ta Somálka sem přijde 45 hodin, to znamená předtím, než tady to vypukne, protože si představte, že tady je, jsou noví žáci, prváci, těch je třeba 150, přijdou sem rodičem a padají opakování ročníků, další to propadnou u reparátu. Takže vždycky ten první školní den je jako velice náročný. Tak proto pro mě bylo zásadní doložení těch dokumentů, tak proto jsem s ním měla schůzku stanovenou na 7.45, protože pak je začátek zahájení školního roku, do rozhlasu mnou a tak dále. No a najednou to rychle strašně uteklo a já jsem zjistila, že vlastně ona sem nedorazila. Tak jsem říkala sekretářce, že ji musí vyvolat rozhlasem, tak ji vyvolala a oni přiletěli doslova, mohu říct si obě dvě. Aha. Sem do ředitelny, což bylo taky paradoxní, protože většina žáků nebo uchazečů nebo rodičů vždycky čeká na vyzvání na chodbě sekretářkou. Tyhle ty tady rozrazily dveře, přitom byla volaná jenom ta jedna. Ale z důvodu asi neznalosti toho jazyka, protože ta druhá hovořila trochu líp. No, tak tady přiletěli a začali dupat. Já jsem se z toho, jako až jsem se lekla, protože takové chování jsem nezažila. Jasně, jo. Strašný, takový zlý oči na mě tady vytřeštila. Ta, nebo s tím, že nebudu chodit a zase prostě vyletěla, takže jenom jsem se chtěla zeptat, jestli ta druhá bude chodit nebo nebude chodit, tak zase vyletěli a vůbec já jsem neměla ani prostor jako k dalšímu nějakému řešení a šetření a když teda zase vyletěli, tak jsme se sekretářskou tedy kroutili hlavou s tím, že co si to teda dovolují, že jsou tady na návštěvě a tady ještě se takto chovají, že to jsem teda nikdy nezažila. Takže tato dupající Somálka potom tedy přinesla žádost o ukončení studia, což v podstatě vlastně bylo úplně zbytečné, protože ona se studentkou v podstatě nikdy nestala. Jasně. Tím pádem, že ona nedoložila, tak vlastně to byl jakoby nicotný akt, nebo ze zákona prostě nebyla, se nestala. Takže to ta druhá, jo, ta pokračovala dál a jako ona teda spíše do školy nechodila, ona se ani netajila, mluvila tedy spíše anglicky s tělocvikářema, ani se netajila s tím, že chce se dostat za svou rodinou do Anglie, což se taky stalo, protože pokud vím, tak už je tam provdaná, to bylo řečeno na toho důmyslem. Takže ta už je mimo Českou republiku. Žádná z těchto dvou se na soud vůbec nedostavila, k tomu se dostaneme později. Ale o celou věc se záhy začaly zajímat neziskové organizace, například Sdružení pro integraci a migraci. S jakým konkrétním podnětem se na vás obrátili? A jestli dovolíte, mohl by odpovídat pan advokát? Já jenom upřesním, oni ty neziskovky u toho byly v podstatě od počátku, protože vlastně Meta je taky neziskovka a ta napomáhá integraci imigrantů, co se týče vzdělávání a podobně. Uh-huh. A vlastně to sdružení, které se pro integraci, které se toho potom ujalo následně, tak se obrátilo právě na školu, kde chtěli popsat tuto situaci, kterou dle nich, jak se vyjádřila ta Somálka, měla být tedy diskriminační ze strany školy. Ano. Paní ředitelka od samého počátku jim tvrdila v podstatě ten příběh nebo ten popis toho příběhu, tak jak ho tvrdíme v průběhu toho soudního řízení. A následně potom vlastně se obrátili na veřejnou ochránkyni práv, která tu věc začala šetřit ve své kompetenci. Abychom se tady pohybovali ve chronologické časové ose, tak v listopadu 2013 druhá afgánská studentka ukončila studium 2 měsíce po začátku školního roku. Proč? Ona měla totiž špatný prospěch, jak jste se zmínila. Ano, ona měla, protože to byla zrovna čtvrtletní klasifikace a ona v podstatě měla samé pětky nebo neklasifikace, kromě jazyka anglického hovorově, tak to uměla na jedničku.
plus, ale jinak prostě měla od zhora dolů pětky nebo enka, že jo. No a takže sama pak mi to poslala poštou, že teda ukončuje studium taky, že nemůže nosit hijab, ale jako se to vůbec jako neřešilo, protože ona tady míst víceméně ani nebyla. Takže nevím, proč to takhle bylo. No. No a na světě vznikla kauza, na kterou ty neziskovky a veřejná ochránkyně práv čekali jak na smilování boží. Přesně tak, k tomu se dostaneme záhy. V prosinci 2013, tedy 4 měsíce po začátku školního roku, vypukla ostrá medializace. Je možné zpětně vypátrat, kdo, pane Suchý, tuto kauzu vyrobenou na klíč tehdy inicioval? Zda to byla pouze Meta, OPS, po případě další? Pane redaktore, tam to jde ruku v ruce. Já si myslím, že kdo se třeba mohl seznámit s tím grafem, který představil v médiích i pan Václav Klaus mladší, tak tam je jasné propojení těch neziskovek, advokátních kanceláří i veřejné ochránkyně práv, takže tam ani nelze říci, kdo tam měl původní iniciativu. Já myslím, že to vyhovovalo všem a že se toho ujali svorně všechny tyto organizace. To znamená, že do celé této kauzy se aktivně zapojila ombudsmanka Anna Šabatová a především díky tomu začala celá ta medializační vlna. Ano, nepochybně, protože já si myslím, že kdyby tu medializaci nevytvořila právě paní Anna Šabatová, tak možná ten případ ani nenabral takových obřích rozměrů a možná třeba nebyla podaná ani žaloba. Nicméně si myslím, že to bylo takové téma, které prostě nebylo možné z jejich pohledu nechat ladem. Z čeho, paní ředitelku, tyto neziskovky a i paní Šabatová a další média obviňovaly? Byly tam nějaké předmětné záležitosti, které už nabíraly konkrétní rysy? Tak jednak to byla ta tvrzená diskriminace, že ty uchazečky nemohly nosit hijab, a jinak to byla takzvaná nepřímá diskriminace, která měla spočívat ve formulaci právě toho školního řádu, který v podstatě se měl týkat náboženských svobod těch uchazeček tím, že vlastně plošně zakazoval veškeré pokrývky hlavy. Dokonce v prosinci 2013 vyšel článek v Lidových novinách, že se do celé věci začala angažovat neziskovka Organizace pro pomoc uprchlíků, biznismena pana Rozumka. Jak se do toho vložili tito? Oni naskakovali na tutéž vlnu, na tutéž argumentaci, tutéž retoriku, v podstatě se nabalovali další a další neziskovky. Ano, přesně tak. Nic nového, fakticky pořád to tež. Tehdy 4 měsíce po začátku školního roku jim došlo fakticky, že ta cesta dokumentace a papíru je neprůchozí, protože to by neuhráli, tak vyfabulovali více či méně průchozí cestu těch hijábů v podstatě. Takže to se stalo tak zhruba 4 měsíce po začátku školním roku. Tak a dokonce se zprávě veřejné ochránkyně práv vlastně plyne doporučení pro tu uchazečku, aby podala na školu žalobu, že se může bránit vlastně prostřednictvím antidiskriminačního zákona. Pak vlastně následovalo to, že v rámci toho uskupení, ve kterém figuruje tedy na základě nějakých smluvních ujednání a deklarací, jak Anna Šabatová, tak Meta a další neziskovky. Konkrétně za tuto kancelář věc řešila právě magistra Korbelová Dohnalová s tím, že nejdříve vyzvala školu před žalobní výzvou k omluvě a k zaplacení nebo finanční satisfakci, a protože škola samozřejmě jakoukoliv odpovědnost v tomto směru odmítá od samého počátku, tak byla podána žaloba. My trošku předbíháme, posuneme se ještě zpět lehce do ledna 2014, protože k vám do školy přišla Česká školní inspekce. Co zjišťovali a jak to zjišťovali? No, zjišťovali, jako jestli jsem skutečně, jak to všechno bylo a jestli došlo k té nepřímé diskriminaci a tak dále. No, těch kontrol jsme tady měli od té doby desítky a poslední, to jenom odboču, skončila teď v březnu 2017. Z inspektorátu práce, takže to jako tady se dveře netrhnou. No a v podstatě Českou tady vytiknu, no a zjistila pak poslali protokol, že teda stížnost byla nedůvodná, tak jako jsme se uklidnili, protože ty prozkoumali i to, že teda vlastně nebyla, nikdy se žákyně školy nestala, když teda nedoložila, to jak hovoří školský zákon, ale tohle to právě ta veřejná ochránkyně tuhle skutečnost vůbec nechtěla slyšet. Ať jsem to říkala nebo neříkala, tak to oni vytěsnili, psala, nepsala, a oni to už měli takhle, jako to byla taková strategie, mně připadalo, jak to má všechno dopadnout, takže oni nějaké moje pádné argumenty vůbec jako nechtěli slyšet. No a pak ta Česká školní inspekce nazvala tenhle ten závěr, jenomže pak ještě taky proběhlo jednání u ministra Chládka na ministerstvu školství, pak ještě s jednou paní radní a v podstatě z žádného jednání není zápis.
na to ministerstvu školství ani tak. No a tam v podstatě jsme museli upravit ten školní řád, tak, protože pan ministr Chládek udělal metodickou pomůcku pro ředitele škol, kde je přesně ten závěr z té zprávy veřejné ochránkyně v té metodické pomůcce, takže tak jsme to museli opravit a zrovna tak i Česká školní inspekce to sem přišla překontrolovat, jestli to přesně tak máme, ač je to metodické doporučení. No a mezi tím ještě Česká školní inspekce změnila to původní vyjádření z té stížnosti nedůvodné na stížnost důvodnou na základě zprávy té veřejné ochránkyně. Protože veřejná ochránkyně práv se vlastně tou zprávou České školní inspekce už zabývala i v té své zprávě a tam ji poměrně dost zkritizovala. Jo, akorát zvláštní je, že ten názor České školní inspekce se změnil o 180 stupňů a nebylo tam vůbec žádné zdůvodnění. V podstatě pouze pod tlakem a vlivem té... Paní Šabatové, přesně to mě zarazilo, takže abychom tomu rozuměli, Česká školní inspekce dala v lednu 2014 zapravdu vám, respektive zdravotnické škole ve Vršovicích, ale svoje stanovisko změnila až po vyjádření paní ombudsmanky Jany Šabatové v březnu 2014, tedy dva měsíce po, tedy dva měsíce později. To bylo až v rádinách, ale to v podstatě tak nehraje roli. No. A potom, když vlastně my jsme to všechno museli upravit, předělat, ty kontroly pokračovaly dál z různých prostě institucí. Jo. No a pak vlastně pak už byla ta žaloba. No ale v podstatě Česká školní inspekce tím zcela rezignovala na své pravomoci a na svoji působnost, protože to její rozhodnutí je velmi prazvláštní a jenom pod tlakem veřejné ochránkyně práv, jako když došlo k takovéto změně názoru, tak nám to přijde jako až neuvěřitelné. Nepředznamenává tohle takový nebezpečný trend ve vývoji právě českého školství, kdy se bude Česká školní inspekce podmaňovat nebo podřizovat pod jinou institucí, třeba že vyjádření ombudsmanky Šabatové nemělo žádný zákonný podklad v daném tvrzení? Já si myslím hlavně, že to bylo zcela neoprávněné ze strany ombudsmanky, která se tak vměšovala do kompetencí České školní inspekce nad rámec svých kompetencí. Ona sice může doporučovat a podobně, ale by vyvinula takový tlak na státní stránky, nezávislí, to si myslím, že poučila svůj působ. My se posluchačům omlouváme za lehce nekvalitnější spojení, ale dochází k občasným výpadkům signálu z mobilního zařízení, takže občas věty budou vypadávat, ale doufejme, že se to nebude prohlubovat. Je to technické potíže a komplikace. Ale pojďme dále. V dubnu 2014 se obdržela opatření odboru školství, mládeže a sportu na základě usnesení Rady hlavního města Prahy. O tom jste vlastně tady mluvila. O co se tedy v tomto opatření jednalo? Jednalo se o doplnění toho školního řádu, abyste nemohla žákům určovat, jestli mají možnost nosit jakékoliv pokrývky hlavy? No, tam se v podstatě jako mi bylo děleno, že mám udělat veškerá opatření, aby se už tato situace neopakovala. Jak probíhala následná komunikace ze strany paní ombudsmanky Jany Šabatové od dubna během prázdnin 2014? Tady je důležité zmínit, že vás Anna Šabatová žádala, abyste nekomunikovala s médii, nezdělovala jim žádná fakta, přičemž oni proti vám rozjížděli obrovskou mediální kampaň, kauzu, vydávali tisková prohlášení, ale vám bylo doporučeno nekomunikovat. Takže oni mohli cokoliv, vy jste nebohla nic. No, abych to jenom uvěděla, mě bylo povoleno, nebo doporučeno, že mohu, že paní veřejná ochránkyně pochopí, když budu informovat svého zřizovatele. Takže já jsem se podle toho musela zařídit a to bylo to nejhorší, protože v médiích, v podstatě České televizi a na různých stanicích a i v tisku tohle to probíhalo a já jsem se k tomu vůbec nemohla vyjádřit, ale ještě taky probíhaly různé diskuze na vysokých školách, kde to bylo taky docela paradoxní, protože tam byli dokonce i zástupci, já nevím, soudců, vysokých škol, studentů, paní veřejná ochránkyně a zástupci úřadu, si myslím, a tam vždycky na toto téma se hovořilo, ale bylo sděleno, že se to nesmí natáčet. A samozřejmě je to na YouTube, protože studenti to taky nemohli někteří poslouchat, tak to natočili a dali to na YouTube. Jo. Takže to jsou prostě paradoxní situace, kdy jsem myslel, že se mi sem ty informace nedonesou. A oni se donesli, protože můžu říci, že to byla situace pro mě děsivá,
a že mě podpořili tisíce občanů žijících tady v České republiky. I stovky občanů žijící po celém Čechu, žijící po celém světě a samozřejmě tady pan advokát, ať už to byl pan doktor Choděra a nebo současný pan advokát Suchý, tak jako bez nich bych to vůbec nezvládla, protože ředitel nebo škola má právní subjektivitu a vůbec bych nemohla takto zacházet s finančními prostředky, protože pan advokát i ostatní to dělali zdarma pro bono. Pane redaktore, tady zase na tom krásně vidíte, jak ten úřad nebo jeho působnost si paní Šabatová vykládá po svém, protože ukládat někomu, aby neinformoval o nějakém průběhu šetření, ano, samozřejmě opět překračuje své kompetence. Ona v podstatě, když to zkratkovitě vyjádřím, tak odpoledne to zakázala paní ředitelce, ale večer už byla na České televizi a tam o tom obsáhle diskutovala a informovala. Jasně. Naprosto rozumím, ano. V dubnu 2015 somálská muslimka požaduje zaslání písemné omluvy a za poskytnutí náhrady nemajetkové újmy ve výši 100 000 korun. Vy jste to samozřejmě neakceptovala, předpokládám. Ne, to bylo to první. A to ještě mě zastupoval pan advokát Choděra, tak ten řekl, že se omlouvat i nebudeme a nic posílat taky nebudeme. No a pak vlastně se jakoby nic nedělo, až si myslím, že přišla ta žaloba. To znamená, o 11 měsíců později, tedy v březnu 2016, vás somálská muslimka Ayan Jamal Ahmed Moor žalovala, podala žalobu, tam se jednalo o tu táborskou advokátní kancelář Korbel Tuháček a partneři SRO prostřednictvím advokátky Radky Korbelové Dohnálové. Jak zněla ta žaloba, pane Suchý? Žaloba zněla, nebo ten návrh, ten žalobní petit, zněl tak, že se škola musí omluvit té uchazečce o studium, zároveň se musí vyjádřit v tom směru, že se nic takového už nebude opakovat a jakožto satisfakci za tuto nemajetkovou újmu požadovala 60 000 korun. Ale ještě si já k tomu mohu dodat, vám se tam možná bude zdát ten časový horizont další a prodlevá, ale já si myslím, že to bylo vždycky jako tak časově naplánováno, protože třeba zprávu veřejné ochránkyně nebo připomínky jsem obdržela o prázdninách, že jako aby byla prázdná škola, všichni nadovolený, advokát a zrovna tak žaloba byla 11 měsíců tady, jak vy říkáte, protože se čekalo, až ty studenti, kteří tady se mnou stáli a psali i petice a psali i o podporu panu prezidentovi i primátorovi, kterou obdrželi první z prezidentské kanceláře na moji osobu, no tak oni potřebovali tyhle ty, co zastávali tu Somálku, tak potřebovali už, aby tady ty studenti nebyli. Že? Takže proto tam byla ta časová prodleva, protože tenkrát to byli studenti druháku, třetíku nebo čtvrtáku, no tak potřebovali, aby tyhle tady nebyly a ty noví, že už si tu kauzu tak nebudou pamatovat. Ovšem oni se spletli, protože ti noví si to zase všechno zjistili, takže stejně tak mě podporovali jako tamti, kteří už nestudují na těch vysokých školách. No jo, to už byly 2 roky, že jo, takže tam už nebyli jakoby třetíáci, čtvrtáci. Aha. On ten soud byl vlastně až teďkon, že jo. Ty spočtěte, kdy oni to podali, ale kdy se soud konal, že jo, protože jednou byl odročen, pokud si pamatuju, takže oni už tam jako u toho soudu nemohli být tenkrát druháci, třetíáci, čtvrtáci. První jednání bylo na podzim 2016. Začal tedy soudní proces, kdy proběhlo první soudní jednání 2. listopadu 2016 v Praze 10 v Vršovicích v Justičním paláci na Míčankách od 9 hodin ráno. Kdybyste měla stručně vylíčit, jaká to byla atmosféra a jak byste hodnotila samotný průběh soudního jednání, překvapilo vás něco, nebo jste byla něčím rozladěná, nebo naopak příjemně překvapená, jaký jste z toho měla dojem? Tak já jsem byla příjemně překvapená, protože tam byla velká podpora občanů, kdy mě přišli podpořit i politiku, rodičů i plnoletých studentů, ale to já jsem byla tak jako rozčílená, že jsem z určité věci ani nemohla tak jako dokonale vnímat, i média tam byla zastoupená.
Jenomže tam došlo k tomu, že soudkyně musela dát vyklidit soudní síň, protože tam se jeden účastník nechoval dobře a v podstatě sice ono je to přenášeno na tu chodbu, takže kdo tam by býval vydržel, tak by to mohl slyšet, jenomže zase tam měli poruchu, takže to nebylo ozvučeno. A můj výslech trval asi hodinu a tři čtvrtě, což bylo pro mě dosti vyčerpávající. Takže to bylo... Nás to dost mrzelo, protože i když ten člověk projevoval podporu nám, tak v podstatě znemožnil to, aby se ta veřejnost dozvěděla nějaké informace o té věci. Pak vyplývaly některé zkreslené údaje a tak dále, že jsme se třeba vůbec nevěnovali té stránce náboženských symbolů a podobně, to vůbec není pravda. My jsme samozřejmě na to museli reagovat, jak už vyjádření k žalobě, tak v průběhu toho soudu. Sice jsme nadále samozřejmě tvrdili, že tady byly hlavně formální důvody pro nepřijetí té Somálky ke studiu, nicméně samozřejmě jsme museli reagovat na ty výtky týkající se diskriminace náboženských symbolů, rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva a podobně, a to dost rozsáhle. Proto ta veřejnost bohužel přišla. To znamená, pane advokáte, jakým způsobem z vašeho pohledu probíhalo to první soudní jednání? Já musím říct, že velmi věcně, že bych strašně rád ocenil vlastně to, jak to paní doktorka Čejková u Obvodního soudu pro Prahu 10 vedla, protože taky nebyla v jednoduché situaci. Myslím si, že ten mediální zájem i ta veřejnost a ten třeba i to chování toho jedince bylo i pro ní velmi obtížné, aby to celé ukočírovala. Proběhly celkem vlastně tři jednání a já jsem hlavně ocenil, že bylo věcné, že se paní doktorka Čejková nenechala vtáhnout do té hry, kterou připravila advokátní kancelář ve spolupráci s neziskovkami. Nejvtipnější na tom byla skutečnost, a to jste tady paní ředitelko zmínila, že jak ta Afgánka, tak i Somálka jsou dnes v Anglii a na obě soudní jednání se vůbec nedostavili, takže rozpoutali ho a hezky se vypařili po anglicku, v tomto případě doslova, protože jsou v Anglii. Ne, tak... tam je jenom Afgánka. Aha. Tam je jenom Afgánka a Somálka má být údajně zde. Má být údajně v Praze, kde snad má pronájem a nějaké i dokonce příspěvky. Tady prošlo taky tiskem na bydlení a pokud je nám známo, tak už zde má syna nebo syna strýce. Ale to jsou ale informace, které jako nemáme jako doložené, protože snad se nachází ví akorát advokátní kancelář Korbel a Tuháček a Česká televize možná. Ano. To znamená, že ona tam ale nepřišla, nedostavila se na to soudní jednání za Somálka, která má být teda zde na území České republiky. No tak ona ani nemusí jako účastník řízení, ale nedostavila se. Tyto dvě muslimské dívky obhajovala Radka Korbelová-Dohnalová z advokátní kanceláře Korbel Tuháček, jak jsme to zmínili. Jaké měla argumenty pro podporu tvrzení a Jan Jamal Ahmed Mur té Somálky, že nebyla do školy přijata kvůli zákazu nošení hijabu a ne pro absenci dokladů o oprávněnosti pobytu na území České republiky, pane Suchý? No, pane redaktore, v podstatě ta žaloba kopírovala závěry zprávy veřejné ochránkyně práv, což byl základní vlastně listinný důkaz, který měl potvrdit ta tvrzení žalobkyně. To znamená to, co vypátrala paní Šabatová, tak to oni přepsali do té žaloby. Ano, si dokážeme představit, co paní Šabatová vypátrala. Druhé jednání proběhlo 17. ledna 2017. Kromě vynesení samotného rozsudku bylo ještě zajímavé, že ta somálská muslimka kromě jiného nepředložila doklad o povolení k pobytu na území České republiky, respektive průkaz azylanta. Jak je možné, že... A to měla stále při sobě teda, jo? Tvrdila, že ho měla při sobě. Jak je tedy možné, že podle doloženého dokladu studovala základní školu České republiky a přesto nebyla schopná doložit ten svůj legální pobyt na území České republiky? No to my nevíme, bohužel. Protože to je podle ustanovení paragrafu 20 vzdělávání cizinců školského zákona. Tak tady vás napadá jenom jako jedna odpověď. Ale tady teda ten průkaz azylanta nepředložila a neměla, že? A my když jsme se ptali, nebo já když jsem pokládal ještě otázky té svědkyni, což byla zaměstnankyně Mety u toho soudu, jakým způsobem vlastně zjistila, o jakou osobu se jedná, jestli měla doklady, tak ta nejdříve odpověděla, že jí doklady nezajímají. To je dobrý dotaz v podstatě, ano, protože když ty doklady nepředložila, tak jak mohla vědět, o koho se jedná? Až potom k doplňující otázce právničky Korbelové Dohnalové, tak jako byla navedena k tomu, aby řekla, že asi nějaké doklady měla. Ano. Jak tedy zněly závěry šetření soudu a konečný verdikt? Kde bychom se měli přesunout nakonec? No tak žaloba byla v celém rozsahu zamítnutá s tím, že samozřejmě to rozhodnutí je nepravomocné, protože žalobkyně se odvolala k soudu. Už jsme poskytli i vyjádření k tomu odvolání.
Vaše studentky se za vás postavily, paní ředitelko, naprosto jednohlasně, jednomyslně. Jak rezonovala tato kauza v samotné zdravotnické škole? Probíhaly tam nějaké debaty? Víte o něčem? Máte informace? Tak samozřejmě já jsem tady to nezjišťovala, protože jsem neovlivňovala své studenty. Jasně. A to už někteří dospěli, tak jsem je nechala, protože se jistě dívají na televizi, čtou média. A takže si udělali sami úsudek i učitelé a podpořili mě, takže to mě samozřejmě mile překvapilo a byla jsem za to nesmírně ráda. A zejména ten poslední soud, kdy bylo vynešení toho rozsudku, tak tam přišli rodiče a pak mi řekli, mě jsem poslal i máma s tátou, aby jsme sem šli. Takže to jako bylo strašně pěkný od nich. Já bych ještě měl k té otázce, co se týče toho rozhodnutí. Já jsem tam zapomněl jenom říct, že ta žaloba byla právě zamítnuta z těch důvodů, které jsme tvrdili my. To znamená, že žalobkyně neprokázala, že by se stala studentkou školy, v podstatě teda nemohla být ani diskriminována. Ano. Ale na druhou stranu ještě není pravda, že by se paní doktorka Čejková zcela vyhnula té otázce diskriminace, protože v podstatě v tom rozhodnutí se tvrdí i to, že žalobkyně neprokázala ani to, že by byla diskriminována. To, takže celé to vyhlašování rozsudku je na YouTube, každý si to může poslechnout. Přesně tak. Ještě se vás zeptám na okraji. Vy jste prý měla vyběhnout, co jsem se doslechl, dokonce paní ředitelko s Českou televizí, že jste jim neposkytla rozhovor. Bylo to tak? Ano, po dohodě s advokátem Suchým jsme se domluvili, že pro tendenčnost nebudeme poskytovat informace ČT1, protože oni dávali výhradně maximální prostor, když já jsem nemohla hovořit a měla jsem prostě to dané veřejnou ochránkyní práv, tak právě ČT1 odvysílala jak vyjádření paní veřejné ochránkyně, tak vyjádření obou uchazeček u studium, ať už to byla Afgánka nebo Somálka, a je strašně zajímavé, že když si to pustíte, také to dohledáte, tak v ČT1 oni hovořili anglicky a byli v burce nebo v nikábu nebo v čem to tam byli a ještě zády. Jo. Takže na základě a jiných prostě výstupů jsme se domluvili, že tak to nechceme. A ještě, že jsme to udělali, protože aktivistická ČT ukázala své kvality i tím, že v podstatě, když po tom prvním jednání byl pořad 90, tak jsme dostali vlastně až na poslední chvíli pořadu. Když Česká televize kladla otázky paní ředitelce před soudní síní, tak už ta reportáž, která potom byla ve zprávách, tak z ní bylo zřejmé, že měla předtočeno vlastně vyjádření jak těch smajek, tak právní zástupkyně jejich, a my jsme dostali vlastně prostor až v takovýchto stresových situacích na poslední chvíli. Jo, takže ty reportáže samozřejmě měly vyznít a jako vyznívaly i v minulosti v neprospěch školy a v neprospěch doktorky Kohoutové. Já si myslím, že ta spřízněnost České televize s rodinou Šabatů je více než známá. Fakticky tady není o čem hovořit a je to více než jasné, o co tady jde. Když se podíváte, že na zprávě vidíme, jakým směrem se ubírá Česká televize. Přesně tak, my o tomhle informujeme den co den tady u nás na Svobodném vysílači a předkládáme fakta, informace, skutečnosti, které jsou v rozporu s reálným děním situace, různých politických záležitostí a tak dále. Nicméně, zmínili jsme tu neformální jednání s ministrem školství panem Chládkem v lednu 2015, na základě kterého byly vypracovány zásady pro tvorbu školního řádu, metodologické postupy, pomůcky pro ředitele škol, vydané 22. května 2015, v němž se mimo jiné praví, že v souvislosti se zajištěním bezpečnosti a ochrany zdraví dětí, žáků a studentů, problematiky užívání náboženských symbolů ve školách podle článku 16 Listiny základních práv a svobod a článku 9 Úmluvy o ochraně lidských práv a základních svobod má každý právo svobodně projevovat své náboženství nebo víru. Škola tedy nesmí plošně omezit náboženské symboly, a to ani na základě neutrálně znějícího ustanovení školního řádu, zakazujícího například nosit všechny pokrývky hlavy. Takovým ustanovením ve školním řádu by škola zasáhla do náboženské svobody, chráněné Listinou základních práv a svobod. Jak výrazný, pane advokáte, to představuje zásah do kompetence ředitelů škol v určování vlastně pravidel ve školách, kterou řídí? Poměrně zásadní, protože ty školy, když je to pouze doporučení, to musí dodržovat, protože fakt to kontroluje Česká školní inspekce. To znamená, vy se tímto pravidlem musíte řídit, je to jakási nadstavba nad zákony, nad legislativu jednotlivých národních zemí?
Víte co, tam je dle mého, nejsem tedy advokát, ale jak to vidím z toho praktického hlediska, ten problém, že tady je jakási metodická pomůcka, jak se my máme chovat ve školách, která je metodická pomůcka, to znamená, že nemá sílu zákona, protože nošení šátku jako prostě není tady nikde v zákoně jaksi vymezeno, ale přesto je to touto metodickou pomůckou vynucováno a inspekce to i chodí kontrolovat, takže já jsem, tak jak je to v metodické pomůce, jsem to tak musela přepsat. A to té znění je vlastně v té zprávě veřejné ochránkyně. Ale druhá věc je, že my jsme zdravotnická škola, máme tady různé odborné učebny, různé technické vybavení, ale jako, co jako kdo by nesl odpovědnost, samozřejmě ředitel, kdyby tady někdo se uškrtil na šátku, běžel ze schodu, nebo já nevím, jiný momenty, který nemůžete absolutně očekávat. Ano. A věřím, že paní ministrině ještě dnes tvrdí, že školství je sekulární, že to tedy garantuje ústava, ale v podstatě na druhou stranu dává ministrost takovou, který tak vlastně musíme dodržovat. Že bez ohledu na ten metodický pokyn, tak platí to, že jak mezinárodní smlouvy, tak ústavní předpisy vůbec nedefinují to, co to jsou náboženské symboly, vůbec o nich nehovoří. Já jsem přesvědčen o tom, že škola je takovou veřejnoprávní institucí, která by si měla právo stanovit to, co do školy patří a co do školy nepatří. Navíc, jak vyplývá i z těch antidiskriminačních předpisů, tak platí to, že ředitel může omezit některá práva, pokud jim sleduje nějaké legitimní cíle v souladu se zákonem. A já jsem přesvědčen o tom, že jedním z takových legitimních cílů je prostě ochrana takové vymoženosti, jako je sekulární školství u nás. Ano, přesně tak, ale tam je problém s tou základní ústavou lidských práv a svobod, která je jakoby nadřazená nad legislativní rámec těch jednotlivých států. Tak jestli tohle není ten problém. Náboženské vyznání tady nikdo nikomu neomezuje. Tady se hovoří především o náboženských symbolech a ještě je otázka, jestli vůbec hijab náboženským symbolem je. Na to jsou taky rozdílné názory. Samozřejmě, že někdo to považuje za přirozené právo ženy, aby se oblíkala v souladu se svým náboženstvím. Já si to teda tak úplně nemyslím, protože při malé znalosti Koránu a interpretací Koránu je to spíše symbol poníženého postavení ženy a náboženských práv. Ne, miliony a miliony žen, které to nosit nechtějí a musí právě v těch zemích, kde si nemohou vybrat právě ten luxus nosit nebo nenosit hijab. Prostě si každý náboženský symbol zaslouží stejný respekt. Zvláště náboženský symbol takového náboženství, které je postaveno na porušování lidských práv. Mně vám to nějak nejde do hlavy, protože ve Francii byl v roce 1905 zaveden systém, který je platný dodnes, systém laicité, jednoduše vládou vynucovaný sekularismus, vyžadující přísné oddělení státu od náboženství. Ten systém je implementovaný například ve školství a dalších veřejných institucích, tedy ve francouzských školách není náboženská pokrývka hlavy akceptovatelná. Takže podle promuslimského výkladu paní Šabatové, neziskovek a dalších organizací u nás, Francie tedy porušuje mezinárodní listinu lidských práv a svobod už skoro jedno staletí fakticky. No, ono trochu komicky v tomto vyzněla i ta žaloba, protože zjevně se žalobcům nehodí aktuální rozhodovací praxe Evropského soudu pro lidská práva a tak tam tvrdili, že to je na naše území neaplikovatelné. Aha. Jsme trochu jiném kulturním prostředí a tak dále. Jo. Si tedy naše neziskovky ukously pořádný kus francouzské bagety. Asi. Vy jste byla, paní ředitelko, obviňována z nerovného zacházení studentek, ale když si to zrekapitulujeme, tak žádná z vašich studentek na zdravotnické škole nenosí na hlavě šátek. A najednou přijdou dvě muslimky, které tvrdí, že ho nosit chtějí. A i kdybyste jim šátek zakázala, protože tam šlo fakticky úplně o něco jiného, že jo? Takže ale fabulujme, ano. Kdybyste jim ten šátek zakázala, tak by to přece bylo v souladu s rovným zacházením s ostatními studentkami na zdravotnické škole, protože žádná studentka na té škole šátek nenosila. Takže je se všemi rovně zacházeno. A v případě, že by ty dvě muslimky šátek začaly nosit, no tak by to začalo být nerovné zacházení a vlastně byste diskriminovala všechny ostatní studentky, protože ty ten šátek nenosily. No promiňte, ale za tohle by vás měly ty ostatní studentky opravdu zažalovat za diskriminaci. Já bych to možná nechal bez odpovědi, tuto otázku. Jednak je teda hypotetická, možná jste si odpověděl sám a hlavně v souvislosti s tím, že ta věc ještě není uzavřená pravomocně, tak myslím, že paní ředitelka asi nechá bez odpovědi. Jasně, jasně. Tam totiž ještě bylo řečeno, že jste jim zamezovala v přístupu ke vzdělání tím, že byste jim zakázala nošení šátku. A vidíte, i ta druhá Afgánka po třech měsících propadala skoro ze všech předmětů, protože
kdyby ten hijab mohla nosit, tak by rázem začala mít samé jedničky. Tak co takový hijab může způsobit? Přístupu ke vzdělání a rovným příležitostem podmínkám ke vzdělání. Nemá hijab, tak propadá, nasadí si hijab a v tom okamžiku jí to začne zapalovat a má podmínky a rovné podmínky a příležitosti ke vzdělání. Takhle docela vtipné, jakým způsobem je propojení hijabu s inteligencí nebo s prospěchem. Pane redaktore, můj dojem je ten, to bylo naprosto vytvořený, protože ta druhá taky nenosila šátek, tam měla cosi přes přes ramena a jako přišli v džínách normálně oblečený ve sportovním, jedna na krátko ostříhaný, druhá měla delší vlasy, takže já to beru, že to byla plánovaná, cílená akce s očekávaným výsledkem. Řádky do škol, tečka. Pane redaktore, ono v pojetí neomarxistů se tomu říká mikroagrese. To jsou takové ty schodišťové stupňování požadavků a právě k tomu se blížíme s posledními tématy a to jsou neziskovky a další stupňování požadavků. Předseda Pražského magistrátního výboru pro výchovu a vzdělání Patrik Nacher z ANO potvrdil, že muslimští studenti po českých státních školách požadují delší přestávky na modlení a dokonce vybudování modlitevních místností uvnitř budov škol a výbor zaznamenal rovněž požadavek, aby byly muslimské dívky vzdělávány výhradně kantorkami, nikoli kantory muži. Ředitelé balancují samozřejmě na hraně a kdyby neměli ten školní řád ve své plné moci, kompetenci, tak by se vzdělání v těchto školách mohlo naprosto rozpadnout. No a ředitelé se samozřejmě bojí, že skončí u soudu za diskriminaci a proto se obávají o tom hovořit nahlas. Myslíte, paní ředitelko i pane advokáte, že ta situace je opravdu takto vypjatá? No může být. Jo. Já si myslím, že ten spor o hijab je taková první perlička, jak jsem říkal na začátku, oni na takový případ čekali, myslím tím to uskupení všech těch neziskovek a lidí s jedním světonázorem, tak na to čekali jako na smilování boží, ale to prostě první kůček. Jo. Takže ono to může pokračovat, začít to hijabem a může to skončit samozřejmě vyškrtnutí vepřového z jídelníčku ve školách. Ano, což už se děje v Německu. Otázka je, v těch různých regionech, jako jsou třeba severní Čechy nebo jinde, jak jestli tam děti chodí do školy a jak tam to praktikují, protože o tom média, pokud vím, celkem mlčí, až na některých prostě Facebooku nebo tak můžete vidět nějakou fotku, ale tady v podstatě to nikdo neřeší a takže ani nevíte, jako jestli ten problém někde na školách je nebo není. No. Ty ředitelé se prostě nesmí bát a nesmí tady tomu tlaku ustupovat, jo? Protože to se potom dostaneme někam, co asi nikdo z nás nechce, aby to školství bylo rozložené, aby vlastně o úrovni těch žáků rozhodovalo něco jiného, než jejich chování a prospěch na těch školách. Ano. Co se týče neziskových organizací, zejména například známá Meta OPS, občansky prospěšná společnost, tak tyto rozposílávají ředitelům středních škol metodické návody a různé pokyny, postupy pro usnadnění přijímání zahraničních uchazečů o studium středních škol. Co takové návody a souhrny nejčastějších otázek obnáší? Z mého pohledu jsou to žvásty, pane redaktore, ale něco se za ty velký peníze prostě dělat musí. No. Mě třeba zaujala hned druhá otázka jednoho z takového toho návodu, kdy musí uchazeči o studium na střední škole doložit legalitu svého pobytu v České republice a ta odpověď, kterou oni poskytují, ta Meta OPS zní: nejpozději při zahájení vzdělání, viz zákon 561/2004 sbírky, to je přesně úplně ten váš případ, kdy vám vlastně oni odpovídají na tu otázku, kdy somálská muslimka ani 2. září 2013, tedy v den zahájení vzdělání, ten doklad prostě nedodala, nepřinesla. Takže fakticky tam vám dávají to pravdu. Asi se od nás Meta poučila. A otázka je, jestli Meta může dělat výklad zákonu. To je další věc, ano. Ale asi mohou všechno. Ono bohužel ty lidskoprávní v úvozovkách a v tom pejorativním slova smyslu a politické neziskovky dneska získávají takový vliv, že se z toho především stal skvělý biznis a ne všechno z jejich prostě pera lze brát vážně. Ano, dále se tu řeší třeba proces nostrifikace, kdy musí mít sice ukončenou základní školu, docházku 9 tříd, ale už se v odpovědích neřeší kvalita vzdělání, předměty a tak dále, i když doloží vysvědčení. Jenže ta hodnotící kritéria jsou třeba v nějaké muslimské základní škole naprosto odlišná od těch našich. Oni tu sice nabízejí ty neziskovky řešení v podobě
převodu známek v návaznosti na databázi UNESCO nebo na portálu inkluzivniškola.cz, což už samo o sobě hovoří. Myslíte, že je to dostačující pro posouzení uchazeče o studium na střední škole pocházejícího z ciziny? Tak je to diskutabilní. Tyto mé dvě uchazečky měly vysvědčení ze základky český a neuměly nic, že jo? A jako je otazné, co jsou schopni se za jak dlouho taky naučit. Oni nemají studijní návyky, pravidelnost chodit do školy, vzdělávat se, to je úplně o něčem jiném, ale to jsou teď přijímací zkoušky samozřejmě. To je jedna věc, ale druhá věc je, že oni stejně nemusí mít jazyk, jako se mohou přihlásit do druhého kola nebo nějakým jiným způsobem, a pak se to prokáže na té střední škole, jestli tě budou schopný nebo nebudou schopný. No. Zvláště je to komplikovanější, když jsou z úplně jiného kulturně historického prostředí. Přesně, na to jsem narážel. Máme tu ale ovšem další pozvánky, třeba na konferenci Žáci s odlišnými mateřskými jazyky ve školách a ne příležitosti ke změně. Konference proběhla ve čtvrtek 20. října 2016, jedna z těch konferencí, a pořádala ji právě Meta OPS v přípravě s Člověkem v tísni a také dokonce ve spolupráci s magistrátem hlavního města Prahy, konkrétně pod záštitou pražského radního Jana Wolfa. V rámci integrace cizinců a týdne pro inkluzi mimochodem. A zaujal mě ten blok přednášek, například 13.45 až 14.15. Příspěvek na téma změny v oblasti vzdělávání a podpory žáků s odlišným mateřským jazykem od září 2016 plus diskuze. Kristýna Titěrová, Meta OPS, nebo dál 15.00 až 15.30. Příspěvek na téma role poradenských zařízení po změně školského zákona ve vztahu k žákům s odlišným mateřským jazykem plus diskuze. Pavla Kubíčková, ředitelka pedagogicko-psychologické poradny pro Prahu 10. Můžete nám ozřejmit, možná, pane advokáte, co přesně obnáší ta změna školského zákona? Jedná se skutečně o lobby neziskovek pro zapracování změn s cílem usnadnění přístupu cizinců do našich státních škol? No tak ta snaha tam v pozadí zřejmě asi určitě bude, ale ke konkrétním změním té změny se takovou vyjádřit nemůžu, s tím nejsem úplně tak obeznámen. Rozumím. Paní ředitelko, nastala u vás nějaká změna od září 2016 v rámci toho školského zákona? Tak samozřejmě nastaly, to jsou změny, které se dějí průběžně, že je změna zákona o pedagogických pracovnících, to se musí všechno akceptovat, potom změny v přijímacích zkouškách i v maturitních, to jsou věci, které se dělají za pochodu, teď budeme inkluze, že to jo. Taky, protože ty děti i s těmi specifickými vadami učení musí projít psychologickou poradnou, pak zase musíme žádat o navýšení prostředků, pokud potřebují notebook nebo také speciální učebnice, a teď budeme muset vnést v život kariérní řád od září. Nevím, jestli to bude schváleno, ale to je prostě šílené, protože jenom ty vyhlášky a to má, jsou vždycky stovky, které se budou muset uvíct do praxe, a já vůbec nevím, jaká je představa, že když máte školu, kde máte 700 žáků, 34 tříd a zaměstnanců, jako jak dělat individuální plány a tak dále. Jasně. Ale to se všechno uvidí, no. Takže ještě to není schváleno, pokud mi. Ale ještě se vrátím k té vaší otázce, tak ta inkluze samozřejmě je taky důsledek antidiskriminačního hnutí v domnění prostě, aby žádný žák bez ohledu na kvality a jeho schopnosti prostě nebyl diskriminován. A já si myslím, že teda inkluze je teda další hřebíček do rakve českého školství, a to nejsem pedagog. Tak to přesně říkáme všichni. Jak jsem mluvil o té akci, tak to není jediná akce. Pražský magistrát spolufinancoval i Schola Pragensis, konané mezi 26. až 28. listopadem 2015 v Pražském kongresovém centru. Ale chci se vás zeptat, když k vám přijdou potenciální studenti, kteří se nejsou schopni domluvit česky, jak se s nimi domluvit a jak je hlavně vyučovat? Musí škola zajistit tlumočníka do svahilštiny nebo amhárštiny, když si nějaký Tanzánec z bantuského kmene nebo Etiopan z kmene Oromů zažádá o studium třeba na zdravotnické škole a nemluví česky, tak jak se s tím vypořádat? Tak tohle, to, co jste tady řekl, tak s tím jsem se tady ještě nesetkala. Mohu říci, že na naší škole jsme měli zhruba za tu dobu
14 etnik ze 4 světa dílů, ale musí umět česky. A ty žáci nebo budoucí žáci, protože jsme na střední škole, tak ty mají velkou snahu doučují se, učí se sami. A my máme taky projekt pro tyhle ty cizince, kteří mají doučování v tom jazyce českém, nebo v matematice, nebo i ty, co mají specifické vady, tak to nám jde paralelně s klasickým rozvrhem. Aha, protože dále ta Meta OPS spolu s Centrem pro integraci cizinců začaly realizovat projekt Click with School. Jehož hlavním cílem je pomoc mladým migrantům do 25 let bez rozdílu typu pobytu a země původu, kteří potřebují vyřešit svou studijní a profesní situaci. A jedná se o poradenství ve vzdělání, přičemž oni nabízejí například asistenci pro uznání zahraničního vzdělání, takzvanou nostrifikaci, a právě informace ke kurzům češtiny. Přesně k tomu jsem se chtěl dostat. A informace o kurzech pro získání základního vzdělání, pomoc při sepisování žádostí, odvolání nebo vyplňování dalších formulářů. No a využití dobrovolníka právě pro vyučování, informace o kroužcích a dalších mimoškolních aktivitách a tak dále, jo. Čili veškeré tyto služby jsou poskytovány naprosto zdarma, se tu píše. Takže kompletní servis neziskovek pro cizince. Pokud já mám zkušenost, tak jsem zahraniční uchazeč, třeba přišel se zástupci nějaké organizace, ale že by konkrétně jim vyplňovali cosi, to jsem se s tím nezetkala, protože to jim tady až potom naše studijní oddělení říkalo, co kde mají mít a o co mají jako si zažádat. Tak oni si nějak potřebují hlavně zdůvodnit svoji existenci a já bych možná poupravil, pane redaktore, to přece není zadarmo, podívejte se na rozpočty těch neziskových. Tam se jedná o investice těch samotných uchazečů, že ti to mají zdarma. Jo, tak ano. No, poslední věc. Meta OPS, Sdružení pro příležitosti mladých migrantů, ředitelka Zuzana Vodňanská, v roce 2014 získali jenom pro ilustraci v úzovkách pouze 12 milion korun, přičemž na služby vynaložili 2,7 milionu korun a na platy si pánové soudruzy Vítači a Vítačky vyčlenili 8 milionů korun. A za rok 2015, tedy o rok později, získali celkem už ne 12 milionů, ale 21 milionů 42 731 korun. A když to porovnáme s platy učitelů, jaký je základní tarifní plat učitele bez příplatků a odměn? Tak nastupující učitel má kolem 23 tisíc a pak záleží na tom, jak je dlouho jako té praxi, že jo? Ale žádná sláva to není, to se s těmito platy vůbec nedá srovnat. A kdyby prostě tyhle ty peníze, které jdou na ty neziskovky, některé já nechci zase házet veškeré neziskové organizace do jednoho pytle, protože je spousta neziskovek, které se starají o handicapované děti, i občany a tak dále, takže ty provádí bohulibou práci. Ale abychom v České republice měli na 86 lidí jednu neziskovku, to mně připadá jako hodně. Vemte si navíc, že při těch aktivitách se tím skvěle obchází i zákon o veřejných zakázkách, výběrová řízení a podobně. Přesně tak, jenom podle Českého statistického úřadu v roce 2016 bylo evidováno už více než 91 tisíc neziskovek. Teď se to jmenuje tedy spolky. A k tomu musíme připočítat 26 tisíc pobočních spolků, dalších 510 nadačních fondů a 1574 OPSek, obecně prospěšných společností. A do těchto všech spolků plynulo 14 miliard korun za pouhý rok 2016 a trend přeznamenává obrovský růst financí plynoucích do těchto neziskovek. Takže si můžeme udělat obrázek, jak to bude pokračovat. Pane redaktore, já se domnívám, že oni jsou financovaný nejenom jakoby z různých ministerstev nebo tak, ale z různých stran, ať jsou to norské fondy, peníze z Evropské unie, Serešovy fondy a tak dále. Jo, takže no. Já si myslím, že ty částky jsou v podstatě nedohledatelné. Fakticky my tady máme americkou ambasádu a zastřešující National Endowment for Democracy, což je takzvaný NET, potom Freedom House. Máme tady USAID, která spolupracuje s Člověkem v tísni. USAID je agentura americká, která je v mnoha zemích zakázaná dokonce. A tak dále, mohli bychom to tu řešit dlouho. Skvělý biznis. Přesně tak, skvělý biznis. Ale poslední věc,
Vedení Junáka, a k tomu jsem se chtěl dostat, spolu se Sdružením na zemi v roce 2016 vydalo příručku Téma uprchlictví na táboře, informační a metodická podpora, kterou připravují. A to je zajímavé. Jan Kopkáš pracuje v Brno Expat Center, Lenka Šafránková-Pavlíčková věnuje se tématům uprchlictví a migrace v rámci doktorandského studia na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity i prakticky v rámci neziskovky Nesehnutí. A potom ta třetí osoba, a ta je nejzajímavější, protože tady se ten kruh propojí. Linda Janků pracuje v Centru pro lidská práva a demokratizaci, je asistentkou a doktorantkou na katedře mezinárodního evropského práva a právnické fakulty Masarykovy univerzity, ale je také právničkou v kanceláři ombudsmanky Anny Šabatové. Takže kruh se uzavírá a všechno se mozaikově skládá dohromady. Junák propojený, a když si vlastně vezmeme, že jeden z nejvyšších skautů, generální tajemník Světové organizace hnutí skautů, World Organization of the Scout Movement, se jmenuje Ahmad Al-Hendavi. Mimochodem, tento Ahmad Al-Hendavi byl předtím vyslanec pro mládež v United Nations, Spojených národech, a potom přesedlal na křeslo generálního tajemníka Světové organizace hnutí skautů. Tak to už nás odrovnalo skutečně po druhé. Tak to je neuvěřitelné. No. Takže ta propojení jsou tady více než zajímá. Když se člověk vydá po stopě těchto neziskovek a figur osob, které ty neziskovky reprezentují, tak ten koláč se potom dá dohromady. To jsou hlavně prostě politické neziskovky. No. Uh-huh. A myslíte, že vědí, co je to balíček záchrany? Tak paní ředitelko, poslední slovo. Jak myslíte, že bude pokračovat trend vynucování ústupků určitou menšinou v rámci českého stále ještě sekulárního školství? Myslíte, že jste byla první pokusný balónek, že si dají pohov takzvaně, nebo že budou stupňovat ty své požadavky? Já se domnívám, že asi budou stupňovat své požadavky a že jsem byla, bych řekla, spíš zkušebním králikem, než balónkem. A že asi neočekávali, že se budu bránit, ale jako... Já jsem pro spravedlnost, tak jsem věděla, že jsem k tomu přistupovala čestně a tak dál, tak jako jsem to, chci to dotáhnout do konce a děkuju panu advokátovi, všem médiím a všem, kteří mi jako pomohou, ale mám vážné obavy, že své požadavky budou stupňovat. Pane advokáte, jak byste to hodnotil vy? Jste spokojen s českou justicí, jakým věcným přístupem přistupovala k tomuto případu? Nebo byste vytkl nějaké postupy české justice, českému soudnictví? Protože těch kauz jsme tu už měli několik v rámci i výroků, svobody slova ohledně muslimů nebo ve směru k muslimům. Tak myslíte si, že se soudci tyto kauzy týkající se buď islamofilů nebo islamofobů, to nevadí, zkusit uhrávat do vytracena, anebo nastane okamžik, kdy se k tomu budou muset postavit čelem a nějaký verdikt, skutečně tvrdý verdikt, vynést? No tak samozřejmě záleží na tom vývoji. Já pokud se mám vyjádřit k této kauze, která proběhla, tak oceňuji postoj doktorky Čejkové, která se prostě nenechala vtáhnout do té hry na antidiskriminaci a skutečně tu věc řešila zcela věcně. Takže si myslím, že byl to jeden z pokusů, který jim zatím nevychází, není rozhodnuto ještě pravomocně, ale myslím si, že když to nevyjde tady, tak se objeví někde něco jiného, nepochybně. Našimi hosty byly doktorka Ivanka Kohoutová, ředitelka střední zdravotnické školy Ruská v Pražských Vršovicích a její právní zástupce, advokát magistr Radek Suchý. Já vám oběma děkuji za váš čas a že jste si na nás udělali čas, a pokud bude samozřejmě nějaký další vývoj v této kauze, tak Svobodný vysílač vás bude maximálně mediálně podporovat a určitě budeme rádi, když nás budete informovat ve vysílání znovu. Děkujeme za pozvání. Taky děkuji za pozvání a za váš milý přístup a samozřejmě za čas, a taky si, jestli mohu dovolit, pozdravím všechny posluchače vašeho rádia. Děkujeme a my samozřejmě zdravíme i všechny vaše studenty. Děkuji. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a v rámci dnešního cyklu pořadu Hovory u Klábosnice jsme slyšeli doktorku Ivanu Kohoutovou a advokáta magistra Radka Suchého. S přáním příjemného poslechu dalších pořadů se s vámi od mikrofonu loučím. Hezký večer.